lidi, já jsem Maty a mám tu další video. Set faktů o mě. První fakt. Jmenuji se Matyáš Ježek. Druhý fakt. Měřím 150 cm. Třetí fakt. 45 kg vážím. Takhle by to teda nešlo. První fakt. Dřív jsem sbíral plechovky. Druhý fakt. Mám změněné příjmení. Hustý, co? Třetí fakt. Rád fotím škaredé fotky. Čtvrtý fakt. Geluju si vlasy, pěnu na holení. Pátý fakt. Nesnažím čtení a psaní. Šestka. Mé oblíbené barvy jsou Moje fialová, šedá, bílá, černá. 7. Mám rozvedené rodiče. 8. Netloustnu. Špéky. Hraju skoro 5 let basketbal. Desátý fakt. Mám 4 sourozence a všichni jsou nevlastní. Doufám, že se vám líbilo video. Pište mi další nápady na videa. Prosím. Tím čus! Doufám, že se vám líbilo video. Tyhle vlasy furt mi stojí a nejdou dolů. Škaredé fotky. My jsme neřekli tam ten fakt.